choulostivé informace. Jestli zjistíš, že jsi to pustila ty. Zveřejni, co chceš. Slibují velký případ. S těma chlapkama si nezahrávej. A ještě větší riziko. Vy chcete Denninga veřejně obvinit z podvodu? Svého nepřítele podcenil. Podráždil jste medvěda. Teď je neklidný a připravený skočit. A teď se musí... Věděl jsi, že je magor. Já vím. Dostat ven z pasti. Já jsem Emily nezabil. Geniální. Al Pacino? Nezáleží na tom, jak to je, ale jak to vypadá. A Anthony Hopkins? Žena, která vám ty důkazy opatřila. Kde je teď? V akčním thrilleru Provinění. Ve čtvrtek ve 20.15 na Joj Cinema.